Ahoj, úplně tady úplně Typhoon a dneska u druhého dílu na našem HSku, jdeme na to. A než začneme, tak děkuji všem, co napsali pod minulý video, nebo vlastně pod jedničku, ty svoje secrety, co našli, to je fajn, tak jsme je obměnili. Nevím, jestli jsem obměnil všecky, ale pokud ne, tak se přihlaste a já vás to odměním. Myslím si, že jsem odměňoval letadílko nějakým itemem tady u nás na HSku. Jsem tady s Liborem koukám a je docela hodně večer a je docela málo lidí jako celkově. Jsem koukal dneska na GTčku. Jinak jsme samozřejmě na GTčku, jsme na našem HSku, kdyby nevěděl, tak stačí jít na lobby nebo podívat se na minulý díl. Ale i tak vám to klidně povím, na lobby, tam napsat, mu tam mít panáčkový HSko nebo hráčské servery a tam si dát vyhledávat Lomistr. Jinak jsme na první stránce, což je docela fajné. No a my se dneska pustíme do stavby, nebo spíš nejdřív do tvorby rezidence. A taky vám ukážu, jak uděláme rezidence. Takže jdeme na to, když si najdeme nějaký warp, tak třeba, tady to se mě líbí. OK, bažina, ta je skvělá, bažina je vždycky nejlepší. Aha, jo, tady ten spawn, tady si můžete jako jdu začvacht. Tak třeba se mi bude líbit, hele. Jeden exp, super. Tady si trošku poninžu, když už jsem tady. Je čuník. Pan čuník. Samozřejmě já jsem si doma nechal výbavičku, koukám, to jsem nějak podcenil, to nevadí. Já už vlastně rezidenci založenou mám, ale jen taková menší ukázka a potom se přesuneme na tu rezidenci, kde začneme něco maličko stavit, nějaký ten domeček, nějakou tu kadiboudu, jak jsem minule sliboval, ale je to jednoduchý, vezmete takhle tady ten hoe. Nebo motičku dřevěnou, no tam je všechno napsaný jo, jako pro idioty, ale samozřejmě jsou lidi, co to nezvládají, tak je potřeba vám to ukázat. Označím pravým, označím levým, zapneme si taky chat, protože jsem si ho vypnul. A vidíme ty body, tak napíšeme si res select vert, to nám označí vlastně od podlahy, od bedrku až po nebe. No a pak začínám psát jenom res strate, třeba pokus. Tak, pokud se rezidence byla vytvořena, nic víc, nic mí nepotřebujete, abyste mohli hrát. No a pokud ti chcete smazat, tak napíšte res delete pokus. Tak ještě jednou a je to smazaný. To je všecko, co potřebujete na vytvoření, je to jednoduchý, je to ještě jednodušší, než bylo kdysi dávno, když jsme začínali. Ty krau, tady se někdo asi už jako to těžil. Když jsme začínali vlastně dělat na GTčku na sedničce resky, tak to bylo strašně složitý, tam jste psali 5-6 příkazů. Teď je to fakt úplně, ale úplně jednoduchý. Dokonce mám pocit, že se člověk musel prokopat úplně až dolů na bedrock a potom si postavit i do výšky, abyste měli tu danou velikost, protože jinak jste neměli chráněn rezidencema. Ale to už je velká, velká minulost, to bylo před xx 5 lety. No nic, pojďme se podívat na tu moji rezidenci. A jsme tady, takhle to hezky vypadá, já už jsem tady maličko kácel a dělal jsem si tady už přípravu na domeček, já jsem po něj točil několik dílů, ale bohužel mě felnul nahrávání, spíš mikrofon mě felnul, takže to bylo totálně nepoužitelné. Ale vidím kostíky, tak ho jdeme vykostit. Kámoše, tak to by bylo, to je úplně úžasný, tady jsem neměl torčky. Tady mi asi chybí nějaká, jo, takový světlý tady, a ještě sem dáme jednu. Mám strašně rád takový světlý místečka, ale nemám lopatičku. A to není pěkný. Tady skutneme nějaký to dřevo. Aha. Odpadla mi sekýrka, to není hezké, to není hezké. A já se obávám. Tak jo, nebudem kámoši, nebudem. Spider Eye, hele, já si zaběhnu pro jídlo. Že to mi docela dochází, to jestli loupnu nějaký ten steak. Podívám se, co tady všechno mám, jestli mi to dá na postavení nějakého hauzu, nějaký stone, hezké, nic, nic, to, tady mi něco zmizelo, jo, já jsem dělal ty torčky, nic, a tady něco mám, nemám vlastně, nemám, tak, tohle už dokonce tady začínám jít třídit, což jako jsem většinou nedělal, jsem takový docela dostlínej člověk na třídění věcí, nebaví mě to. Ale je to potřeba, že pak člověk neví, kde co má, docela do šmátra a je to zbytečně zdlouhavý. Navíc, jak už jsem mnohokrát kritizoval MCčko, tak u MCčka prostě chybí pořádná truhla. Že by už konečně mohli nahodit teda nějaký lepší truhl, že tady to je fakt je strašný. Já nevím, já bych osobně viděl, že by mohli
normálně vzít, nechtěl jsem si skopírovat, ale chtěl si vypůjčit mod Iron Chest mod, Iron Chest mod, nebo tak nějak to je, mám pocit, asi možná kecá, no prostě ten mod, co se přidá do všech balíčků na český, kde máte diamantovou truhlu a je mega velká, byl by klid. Bylo by to hezčí, krásnější a vyšlo by se toho víc. A vůbec by si mohli posunit nebo půjčit víc věcí z těch modů, protože se mi zdá, že to je takový docela dost chudý poslední dobou. Anyway, najedl jsem se, tady si vezmu nějaký ty stony, tady si vezmeme a to nějak málo, ne? Já jsem, dřevo to taky budu potřebovat, nějaký plánky, obyčejný. Uděláme si nějakou kadiboudu, si uděláme něco malého, jednoduchého, nebudu to nějak moc, budu se nepotřebovat, černý bych potřeboval, halo, tohle, a nějaký obyčejný, no, teď otázka, no to je blbý, bych potřeboval obyčejný, nevadí, zajdem si sem, tady si něco nakutáme, takhle pěkně, pár těch bloků, máme tak koblut, by nám mohlo stačit. Upsneme home doma. A, funguje. A prší nám to, já moc nemusím, když prší. To není moc hezký. Hele, nějaký obyčejný domeček, já bych to asi moc nehrotil. Budeme počítat, tady někde bude vles. Tady někde by mohl být vles. 2, 3, 4, 5. Co z toho, co z toho snět. Tady na vles. 3, 4, 5. Tady takhle dáme potom. Jo, to uděláme z tohohle, no tak. Obyčejný vles. Umím počítat? No, občas ne. Je tady, jo, 2, 4, jo, super. By mohlo stačit. Tady potom vyplníme dřevem. A když jsme u toho, uděláme to rovnou. Chci udělat okno nějaký. Ježiš, to bude kadibouda. Ježišmarja, až tohle uvidí Vlasasta nebo někdo další, tak se z toho zbláznějí úplně. A zostanu vyhubováno. Co jsi to stavěl? Co jsi to stavěl? To je strašný. Není ti hamba? No není, jenom trošku, v pohodě, easy business. A je to prostě jenom provizorní domeček, že to nebudeme nějakým způsobem hrotit vůbec. Ne, špatně, zase špatně. Fuck my life. Tak, to už je lepší. No, tak. Tak. Fik. Au. Pan Kostík, tohle mě vadí. Tohoto mě vadí, to jejich knockbackování. Proč mají knockback, když mají základní, základní luk a má knockback. Proč, ty vole? Mojangu, proč mi to děláš, takovýhle nesmyslný věci. Tak, super, že to Facebook, jo. To je co pro mě, ty vole, jestli mě dopíše. Zas mě někdo chce určitě znásilnit, teda si se mnou pokecat. A já to nemůžu schodit na lištu. Nepište mi, nikdo mi nepište na Facebooku. Nechci s váma mluvit teďka, nemám čas. Nemám na to čas. Můžete vidět, tak domeček je skoro hotový. Já jsem to skipnul, nějaký povídání a pohodinový stavení nikoho nezajímá. Spíš ten výsledek, který samozřejmě je úžasný, protože moje kadibouda je úplně úžasná. A já už budu dělat jenom zbytek. Tudíž. Aha, došlo. Ne! Já jí potřeboval dveře. Hello dveře. To je truhla. Jo, počkat, ty byly takhle. Tak, troje dveře. To, mám jedny navíc, to nevadí. Vůbec nevadí. Ještě potřebuji dodělat střechu, aby tam neteklo. A pak se tam budu moc přestěhovat. Spíš tady přestěhovat si veškerý zbytky, co tady mám. Hop. Hop, hop. Střecha je klasika, že jo, taková hezká. Šup, šup. Taková hezká, klasická. Proč to řešit, že jo, zbytečně úplně. Já si pak sem pozvu Vlastu. A společně jeho silama. Spíš jeho silama něco postavíme. Protože moje síly na to určitě nebudou stačit. Je, zase jsem dole. Já se nebudu nějak moc padám. Dáme pěkně lešeníčko, co tady uděláme, hlavně myslím, že tady čekuje, zase mě tady tyhle chce znásilnit zvířátko jedno naše, hop, hop, jsem tady, tak vyplním,
Tady si udělám asi nějaký mega okno. To by asi šlo, ne? Aby mi tam někdo moc nečuměl, co? Jo, to by šlo, to je takový optimální. Tady to skutneme, až ulovím nějaký písek, tak tam naházím tabulky, zatím teda žádný písek nemám. Bohužel. A tak nějak, no. Co tu mám víc říct, že není písek, tak není láska, no. Nejsou surky, není láska. Tak zase nějaký to lešeníčko si udělám na rychlovku. Abych nepadal tolik. Hop, hop, hop. Vlastně není na klasický survival, tyvo. Já pamatuju, když jsme na SBčku dělali... když jsme dělali tyhle nějaký projekty vždycky velký. Bylo strašně super, tyhle postavit si třeba Empire State Building nebo Eiffelovku. To byla zábava, nebo nějaký ten Washingtonský most. Jsme vždycky u toho strašně vyblbli a nasmáli, no. Už dneska bohužel není možný. Za A na to nemám lidi, protože sám odstavit neumím. Můžete vidět, jak moje kadibouda je strašná. Ale doufám, že ji potom vylepším. Ještě podlaha tu asi řešit nebudu. Sem naházím nějaký, jo, ty dveře tam dáme, aby mi sem nalezli zombíci. Už jsem jich tady pár pokylil. Ha. A chtělo by to, jo. Ale tím to taky nepůjde, větříku, ale. Zvířátko jedno. Tady je ta střecha, jo, nic tady navíc nemám. Ještě možná zvětším walkinga, aby to vypadalo líp. Rozhodně udělám lepší, větší walkinga. Tady ty můžu nechat, tady udělám ještě jedno, aby to vypadalo, točku jsem tam zničil. Tady to možná posuneme, tak. Tak, a uděláme tady mega okno. Tak. Super, super, hezké, úžasné. A jo, písek. Nemám tady žádný písek. Logic, a ho tady mám, jak kdybych mohl s ním tapetovat. Ale nemám lopatičku, tyjo, tu jsem tady někde viděl. Lopatička, jasně. Uděláme si co? Uděláme si písek. Písek, sklo si uděláme, písek si neuděláme, já už bych to neměl hulit, tyhle. Poslední dobou je to strašný se mnou. Žblbnu. Písek bychom měli. Tam vznikl takový malinkatý důleček, tady je to nevadí, já to pak zaplavím. A když tak tam udělám nějaký ty doly. Pole, dneska ne. A kam to zase lezu? Proč, tyhle, já jsem úplně blbej. Jak sáňky, tyhle. A my jsme to maličko urychlili, tak jen to pěkně nadělíme. Tady jsem jich dával málo, tady jsem dával... O, jasný, to děláme takhle. A už nám to šustí, Tady jsem někde měl důl, ještě jeden, ale ten jsem... Jo, to bylo tady. Tam vždycky vlezu právě ten šutr a natěžím si. Jinak je to klasický survival, to jsem možná neříkal, my jsme to nějakým způsobem ještě moc neřešili, nebo spíš já jsem chtěl survival, protože mě to asi baví nejvíc. Když možná nějaký ekonomy systém by nebyl špatný, no tady se mě nějaký je, když můžete přes cedulky dělat nějaký obchody, ale žádný klasický admin shop tady zatím nemáme. Možná uvidíme, jak jsem říkal, čekáme, tak uvidíme, my spíš čekáme na update HSek na 2.0, co tam to přinese novýho. Co tam přijde jako za nový pluginy, popřípadě co zůstane, co nezůstane. A podle toho se uvidí. Já osobně bych nějaký ekonomi systém viděl, ale momentálně tady jsme 3-4, no teď jsme tady jenom 3. Bylo nás tady 5, když jsem začínal točit, tak jsem tady byl sám. Je nějak kolem 8 hodiny, takže to je docela jako hezký kromě 3. Přes ten tady bývá třeba 5 lidí, což taky není špatný, že všem děkuju, kdo sem chodí. Ale přesto si myslím, že to nemá smysl dělat pro 5 lidí nějakou velkou ekonomiku, jak by tady bylo narváno 20 lidí, což je maximální kapacita HSka. Tak potom samozřejmě by to mělo smysl. Což je taky druhá věc, je škoda, že není možnost si přikoupit větší kapacitu, bylo by to lepší. Ale no, uvidíme, třeba se Monty pochlapí a zvedne nám kapacitu a budeme moc si přikoupit a mít tady třeba 40 slotů, což by bylo velice hezké a zábavné, jako mít to plný. Not bad. Tak hele, nějaký sklo už budu mít hotový. A jinak jako bomba. Jinak co se týká lidí, tak já už jsem pár lidí vybanoval. Protože tady chceme mít přátelskou atmosféru. Přece jenom lidi, co žádají o admin práva, tady nechceme. Nepotřebujeme nikoho takového, je to zbytečný. My chceme, aby se sem přišli jenom zahrát. Když tak se normálně pobavit. Jako jsem tady vedl docela hezký, zajímavý docela rozhovor s Banim.
CZ, já mu děkuju za pěkný pokec. Jeee, to je škody. Ničenísko, jeee. Já mu děkuju za pokec. Bylo to super, prostě normální lidi, co si chtějí zahrát a pokecat si, což vlastně o to tady jde. Spojit komunitu, pokecat si, zablbnout si, postavit si nějaký projekt, což se tomu doufám dostanu. Když já teďka nemám moc času pro nahraní, takže tak nějak. Já myslím, že takhle kadi bude hotová. Ještě najdu cedulku. Ani tady netuším, jak se dělá cedulka. Jak se to dělá cedulka? No. Tyjo, já už jsem cedulku nedělal, ani co nepamatuju. Nic, tak cedulka nebude. Já jsem se chtěl pověd sem napsat, že si sem napíšu kadi bouda. Vol 1, ale bohužel. Takže takhle nějak to vypadá, až tady ještě tak vylezu nahoru, byste viděli, jak to vypadá. Vypadá to teda samozřejmě příšerně. Můj skill stavení není moc dobré, já o to o sobě vím. Většinou, když jsme něco stavili, nějaký projekty, tak jsem dělal spíš jakoby přines, odnes, postav, nespadni, nezabí se, zapadni někam. Takže takhle vypadá ti moje základní kadibouda, možná to zůstane, nechám to možná jako nějakou maštali a pak tady třeba na tom kopci bych chtěl postavit něco, co bude vypadat líp. A to už teda postavím samozřejmě asi s Vasastou nebo s někým nebo třeba s Lomíkem. Prostě si přizvu někoho, kdo bude se mnou stavět z kluku, nebo možná Tomáš, že si umí stavět, nevím. I když ten poslední padal, že neumí, že spíš umí PvPčko, což také není špatný. Takže to asi nakonec odnese Vasasta. Tak jo, pokud se vám to líbilo, tak pěkný like, koment. A když tak si přijďte s náma sem zahrát na HSK, na GTčko. Jukněte na náš Facebook a Discord. Mějte se hezky a čau.